Jsme rádi, že čekáte na sportovní část třineckého magazínu. Hezký den u jeho sledování. Vláda definitivně zastavila sport na minimálně 14 dní a tak jsme rádi, že jsme ještě stihli třinecké juniorky pod vysokou sítí v utkáních 3. a 4. kola krajského přeboru. V domácím prostředí haly Stars Třinec hostili juniorky Poruby. Třinecký ženský volejbalový Fénix před několika lety povstal z popela díky zapáleným lidem kolem tohoto sportu. Ani covidové jaro neutřáslo expandující členskou základnou, která jen potvrzuje, že volejbal patří mezi oblíbené ženské sporty. Základnu máme fakt širokou. Má se říct, že tady, co tady vidíte, to jsou juniorky kadetky, těch máme kolem přes 20 a ještě máme rozjeté žačky, které trénují pondělí, středa a čtvrtek s kolegy a tam je taky, myslím si, že po 15 holek. Tak jako jiné sporty musely i volejbalové soutěže končit v březnu dříve, aniž by se ke slovu dostali závěrečné boje. I třinecké juniorky nestihly dohrát dobře rozehranou sezónu. Museli jsme ukončit myslím, že 3 kola dopředu, takže jsme nedohráli soutěž a dá se říct, že jsme bojovali v juniorkách jsme bojovali o 1. a 4. místo a v kadetkách jsme potom soutěžili mezi 6. až 8., protože to byly mladé děvčata. Tak jsme se na úkor toho rozhodli, že letos máme postavený jenom jeden manšaft, a to juniorky, a hrajou i mladé holky. A myslím si, že je to dobrá volba. V létě třinecká volejbalová mládež nezahálela a intenzivně se připravovala na novou sezónu. V letní přípravě jsme měli kondiční tréninky právě se starší hráčkou volejbalu, která kdysi hrála, a zaměřovali jsme se hlavně na fyzičku a běhali jsme schody hodně a posilovali břicho a tak, abychom vlastně vydrželi i zdravotně během té sezóny, kdy není na to posilování na trénincích tolik času, takže holky se vlastně udržují i jakoby mimo tréninky doma sami. My jsme trénovali na píči v červnu, takže hned jak prostě jsme mohli jít ven po té koroně, tak jsme holky stáhli, hráli jsme tam i nějakou soutěž, takovou oddílovou jsme si udělali. A přes prázdniny holky měly chvilku sice volno, ale pak jsme jeli fyzičky a i nějaké takové mini soustředění, protože ta korona to je zase ovlivnila to, že na soustředění ven jsme se nikam nedostali, tak jsme to všechno tady tvořili v té hale. Na startu letošní soutěže narazily třinecké juniorky v 1. a 2. kole na ambiciózní tým Polanky, se kterým výsledkově neuspěli. Holky byly hodně sehrané a hlavně byly dobré v tom, že když vlastně zpracovali balon, tak dokázali hru udržet. I když třeba příjem nebyl jako 100%, tak šli do toho naplno a vždycky ho odehráli na druhou stranu. Hledali jsme se v prvním zápasu hodně. Děvčata byly bojácná, nevěřili si na těch postech. My hrajeme dvojzápasy, tak to druhé utkání už bylo slušnější, když jsme prohráli s Polankou a dneska hrajeme s Porubou a už na těch trénincích začínáme makat směrem dopředu, co se týče kolektivnosti toho manšaftu. Ve dvojzápasu 3. a 4. kola krajského přeboru juniorek, ze kterého jsou naše záběry, Třinec hostil v aktuální tabulce poslední Porubu. Demolice papírově slabšího soupeře to v úvodním setu 3. kola nebyla. Přesto si domácí juniorky v celém průběhu udržovali pohodový několika bodový náskok. Soupeřkám výrazněji odskočili až ve 2. polovině setu, který nakonec brali pro sebe v poměru 25:14. Jistější na příjmu, agresivnější v útoku byly svěřenkyně trenérky Dohnalové ve 2. setu. Hned v úvodu se uklidnili 4-bodovou šňůrou a jakoby naznačili průběh dalšího pokračování zápasu. Nepřipustili žádné komplikace a jistou důraznou hrou si došli pro 2. set se skóre 25:10. Herní kvalita třineckých dívek výrazně převyšovala herní projev soupeřek z Poruby a tak bodový vstup do 3. sady s rozdílem 11 bodů v řadě nikoho v hale Stars nemohl překvapit. Domácí hráčky po jednoznačném průběhu získali 3. set i celý zápas hladce 3-0 na sety. Líbilo se mi, že děvčata plnila úkoly, která měla, to znamená, že si pořád chodili na svá místa, že chodili blokovat, že chodili smečovat a prostě to fungovalo jako jeden tým. Soupeřky jsou slabší, jde vidět, že nejsou až tak zkušené v tom poli a nejdou do toho tak jako my už. A jde vidět, že určitě nahrávačka se s holkama hodně sehrála během těch minulých týdnů a je to mnohem lepší než na tom předchozím zápase.
a i trénujeme hodně teďka s Účkem, což jsem já, a smečujeme i ze zadu, takže super. Podle předpokladů to super od třineckých juniorek bylo i ve druhém utkání s Porubou v rámci čtvrtého kola, ve kterém domácí opět zvítězili 3-0 na sety a posunuli se v tabulce krajského přeboru na páté místo s ambicemi hrát pohledný volejbal na špici přeboru. Já doufám, že se dostaneme někam nahoru, protože myslím si, že jsme na tom docela dobře a ambice bychom mohli mít, ale bude to stát hodně tvrdé práce. Co přinesou následující dny, zatím odhadovat neumíme, tak aspoň zůstaňte zdraví a s námi. Na viděnou.